Vítejte u druhého ásku. A nebudu to nějak zdržovat, prostě jdeme na otázky. Top Kliky se ptá, co kdyby byl někdo uvězněn v zrcadlové dimenzi a neměl by dvouprsten? Mohl by ho v té realitě ukrást prastaré a pomocí toho prstenu ze zrcadlové dimenze utéct? Šlo by to? A tohle je hodně zajímavá, ale zároveň složitá otázka. Protože víme, že prastará říkala, že se člověk v zrcadlové dimenzi nesmí ocitnout bez dvouprstenu. Na druhou stranu to ale říkala Strangeovi, když byl ještě začátečník. A to je poměrně zásadní faktor, protože kouzelníci stejně musí dvouprsteny nějak vytvářet. Což znamená, že otázkou je spíš, šlo by vytvořit ten prsten v zrcadlové dimenzi a následně fungoval by? Protože je taky možný, že aby ten prsten fungoval, tak musí být z reálného světa. Což by znamenalo, že jak jeho ukradení v zrcadlové dimenzi, tak jeho vytvoření tam by nemělo žádný efekt, neboli ten prsten by prostě nefungoval. Takže buď to prastará řekla Strangeovi proto, že doslova nejde uniknout ze zrcadlové dimenze, když tam člověk nedojde s dvouprstenem, anebo proto, že nebyl na takovým levelu, aby byl schopný si sám dvouprsten udělat. No a k čemu se přikláním já? Já se přikláním k tomu, že by asi mělo být možný udělat si dvouprsten v zrcadlové dimenzi, popřípadě ho někomu ukrást, jenomže háček je v tom, že nemáte dvouprsten, což znamená, že zhánění ingrediencí na dvouprsten bude extrémně složitý, protože se nemůžete teleportovat. A zároveň hledání kouzelníků bude taky složitý, protože ti jsou jenom na pár místech na světě, kam budete muset pěšky dojít, nebo možná nějakým dopravním prostředkem, místo toho, abyste se tam teleportovali. Takže proto podle mě Spider-Man doktora Strange staknul v zrcadlové dimenzi na několik hodin. Nicméně rozhodně ani nepopírám variantu, kdy prostě není možný se odtam dostat, pokud nemáte vlastní dvouprsten z reálného světa. Což by znamenalo, že byste museli dojít do kamartáže, kde se občasně učí chození do zrcadlové dimenze a tam počkat, než za váma někdo vleze, zjistí, že tam jste a pak s ním můžete odejít do reality. No a druhá otázka, kdyby někdo v zrcadlové dimenzi umřel, umřel by i v realitě? A na to je jednoduchá odpověď, ano. Protože když jdete do zrcadlové dimenze, tak tam jde vaše fyzické tělo a není tam jenom váš odraz. Což znamená, když vás tam někdo zabije, tak zabije vaše fyzické já, tudíž umřete. Který Ironmanův oblek je tvůj nejoblíbenější? Buď Mark 3 z prvního Ironmana, nebo Mark 7 z prvních Avengers. A důvod je jednoduše proto, že jsme ty obleky viděli v akci, mám k ním nějaký vztah a novější obleky z pozdějších filmů, tuším, že od Marku 43 v druhých Avengers, tak ty obleky podle mě nemají tak dobrý design, nejsou tak detailní a tak dále. Nicméně, pokud bych si měl vybrat nějaký oblek, který není tak tradiční, tak by byl můj oblíbený určitě Starboost, který umí lítat do vesmíru, je to v podstatě kosmonaut. Je to mega epický, souhlasím. Jo. A co se týče mé nejoblíbenější vychytávky, tak tam možná neřeknu nic až tak speciálního, ale podle mě nejvíc cool Jarvis, který je umělá inteligence, co s váma může mluvit, chápe sarkazmus, dokáže dělat sarkastický joky. Já nevím, prostě Jarvis je geniální, ale jinak si samozřejmě užívám všechny vychytávky, co tam to nepřidá, protože doslova mám na tomhle kanále přes 20 videí o Iron Man oblecích, takže by bylo divný, kdybych si to neužíval. Plánuješ pokračovat v sérii, kde děláš rozbory všech Marvel filmů? A to v plánu bohužel nemám, protože jsem si po nějaké době uvědomil, že ke spoustě z těch filmů nemám žádnej extrémně kladnej ani záporný vztah, že jsou to prostě jenom filmy, který, jo, mám je rád, ale to je tak nějak všechno. A já chci, když už dělám nějakou recenzi nebo rozbor, tak chci mluvit detailně o tom filmu a chci probrat, co dělá buď dobře nebo špatně a nechci probírat takovou nějakou šedou masu, ke které nemám žádný vztah. Což znamená, že plánuji například video o Iron Manovi trojce, kde chci říct, proč je podle mě tenhle film podceňovaný a zaslouží si mnohem víc pozornosti. Každopádně, když už teda budu dělat nějaký rozbor nebo recenzi, tak to chci dělat na věc, která mě něčím natchnula, naštvala nebo zklamala, protože pak k tomu projektu mám reálně co říct a není to jenom sériová výroba, která mě ve výsledku přestala bavit. Odhalíš se? Na to jsem odpovídal už minule, takže jen v krátkosti, ne. Oblíbený superhrdina? Je jedno, či anime, DC nebo Marvel. Buď Iron Man nebo Punisher, teda pokud Punishera považujete za superhrdinu. Ahoj, když jsem viděl tvé doporučení na Hunter Hunter, tak se chci zeptat, jestli máš radši Marvel nebo právě Hunter Hunter, jelikož o tom mluvíš hrozně hezky, lépe než o MCU. A za druhé, jak bys ty dva světy porovnal, co je na každém z nich lepší a horší než na tom druhém. BTV, asi se na to plánuji podívat, protože chci sledovat co nejvíce tvých videí. OK, to mě velice těší, každopádně teď k té samotné otázce. Co se týče toho, který z těch světů mám radši, tak to je docela složitý, protože MCU je moje dětství a díky tomu to bylo skvělý dětství. Nicméně nynější projekty z MCU mě neoslovují absolutně vůbec a proto jsem spoustu z nich přestal sledovat. Na druhou stranu Hunter Hunter jsem objevil mnohem později ve svém životě, ovšem za to dokáže rezonovat s mým nynějším já. Takže momentálně mám radši Hunter Hunter.
A kdybyste chtěli znát mnohem víc důvodů, proč tomu tak je, tady vám můžu doporučit svoje nejlepší video, kde o tom dost detailně mluvím. A co se týče porovnání těch dvou světů, tak Marvel většinou jenom klouže po povrchu zajímavých myšlenek. Zatímco Hunter x Hunter je prozkoumá do nejmenších detailů. Tam, kde se pro mě MCU stalo továrnou na filmy bez duše, u Hunter x Hunter cítím, že autorovi na tom díle neskutečně záleží. Doslova jeden z těch světů pro mě představuje úpadek a ten druhej v mé mysli pořád stoupá, protože pokaždé, když se do něj vrátím, dokážu ocenit něco dalšího. V blízké budoucnosti dokonce plánuju i video o porovnání těchto dvou světů, kde to samozřejmě proberu mnohem víc dohloubky a detailněji. Kdybys měl super schopnosti z Marvelu nebo DC, co bys bral? Pokud to může být kterákoliv schopnost z Marvelu nebo DC, tak si beru manipulaci reality, protože to je jedna z nejvíc overpowered schopností a jsem totálně za vodou, když ju mám. Proč je super rychlost tak underrated super schopnost? Já třeba nechápu debaty Thor versus Superman. Však je jasný, že by Superman vyhrál bez problému, když je stejně rychlej jako Flash. Můj nepopulární názor je, že by Quicksilver porazil Thora. A reálně si myslím, že super rychlost není underrated, já si myslím, že lidi ví, že super rychlost je sakra OP, takže jo, no, s tím asi nesouhlasím, že by to byla underrated super schopnost. A jinak souhlasím, že Superman by porazil Thora, protože Thor nemá žádný dobrý ukázky super rychlosti, nebo alespoň nic takového, co by se blížilo filmovému Supermanovi. A co se týče Thor versus Quicksilver, tak pokud bereme Quicksilvera z MCU, tak ten není až tak extrémně rychlej, nicméně vlastně ani nezáleží na tom, jestli na něj Thor dokáže reagovat, protože tenhle Quicksilver se sílou rozhodně ani neblíží síle umírající hvězdy, kterou Thor dokázal ustát poměrně dlouho, což znamená, že by ho Quicksilver zkrátka nedokázal zranit. Za druhé, nejoblíbenější charakter z Naruta, MCU, DCEU a Hunter x Hunter. Shikamaru, Iron Man, Wonder Woman a Chrollo. Minecraft nebo YouTube? YouTube. Máš radši Pattinsona nebo Bale'a v roli Batmana? Momentálně asi Pattinsona, protože mi ta postava přijde o trošičku zajímavější, nejspíš proto, že o něm toho víme mnohem míň. Každopádně, jo, ti Batmani, každý se snaží o něco jinýho a mám je rád přibližně stejně, ale momentálně mi přijde zajímavější asi Pattinson, takže Pattinson, proč ne? A jinak samozřejmě mockrát děkuji za pochvalu. Ahoj Dieto, moje otázka zní top 5 charakterů z Naruta. Ahoj. To ses nemohl zeptat v té předchozí otázce. Každopádně Shikamaru, Kakashi, Jiraiya, Rock Lee a Tsunade. Jaká je tvoje nejoblíbenější nen schopnost z Hunter x Hunter? To už jsem říkal v minulým Asku a dokonce to tady píše i Gimo, je to naklovo APR. Nicméně jakou nenovou schopnost bych chtěl je něco úplně jinýho, protože APR by mi v reálném světě bylo absolutně k ničemu. Nicméně co by mi k ničemu nebylo, je rozhodně novou v Hide and Seek, kdy máte obrovskou kapesní dimenzi, ze které můžete chodit na kterýkoliv místa, který si předem označíte, což je prostě extrémně užitečný. Máš rád One Piece? One Piece asi budu mít rád, až se do toho jednou pustím, ale zatím jsem to neudělal, takže bohužel nemůžu říct. Nejoblíbenější Star Wars film nebo seriál? Nejspíš Rogue One. Jo, a taky se těším na Andora, protože jsem slyšel, že je dokonce lepší než Mandalorian, což znamená, že jo, pravděpodobně další z mých oblíbených projektů, ale ještě jsem to neviděl, takže uvidíme potom. Jaká jiná anime máš rád kromě Hunter x Hunter? Boku no Hero Academia, Jujutsu Kaisen, Spy X Family, Attack on Titan, je jich strašně moc reálně, ReZero, One Punch Man, Mob Psycho 100, Comic Can't Communicate, Death Note, možná jsem na něco zapomněl, nicméně tohle je asi takovej nějaký základní výčet. Pokud jsi viděl obě verze Hunter x Hunter, jaká se ti líbila víc, popřípadě proč? Neviděl jsem obě verze, zatím jsem viděl jenom verzi z roku 2012, z roku 1999, tak u té jsem viděl jenom první díl a rozhodně mám v plánu se na to podívat, chci o tom dokonce udělat i porovnávací videa, ale až budu mít v plánu je udělat, tak se na to podívám, protože momentálně nemám čas na to sledovat tolik obsahu, o kterým zatím nenatáčím. Seš fanda Nolanovek? Pokud ano, jaký je tvůj oblíbený film od něj? Ano, jsem fanda Nolanovek a můj oblíbený film, tak je to poměrně stereotypní, ale asi druhý Batman, prostě Temnej rytíř, absolutně ten film miluju. Četl jsi v poslední době něco, co bys doporučil, ať už knihu, mangu nebo jiný typy komiksů? No já na čtení teďka nemám úplně moc času, a to do té míry, že jsem ještě ani nepřečetl pořádně mangu Hunter x Hunter, kterou si chci přečíst, takže bohužel nemám ani co doporučit. Jaké seroše z Marvel Universe se ti líbily nejvíce a jaké naopak nejméně? Nejvíce mi z Marvel seriálu určitě líbil Loki, jo a pak je skvělý ještě Moon Knight. A co se týče těch horších, tak těch je víc, ale zdaleka nejhorší mi přijde She-Hulk. To je prostě zoufalství. Ale jako takový zoufalství, že to jsem ještě neviděl. Jak je to s tím Hunter x Hunter videem, kde ho doporučuješ? Jak je na tom?
To už je pár měsíců venku, díky za obtádí. To jenom ukazuje, jak pozdě vydávám tenhle ask, ne? Jaké je tvoje nejoblíbenější jídlo? Brambory zapěný... Trešmene, víš co? Víš co? Ne. No víš co? Tak jo, brambory zapěný mlíkem, okej. Okay. Máš rád pravý, poctivý český řízek? Ne, mám rád brambory s mlíkem. Co by si zdal radši? Brambory s mlíkem nebo hranolky a proč zrovna brambory s mlíkem? Radši bych si dal brambory s mlíkem, protože jsou lepší než hranolky. Jo, nechutnají mi hranolky. Wow, jsem zločinec. Mimochodem, je tady ještě někdo jiný, komu nechutnají hranolky? Jsem jediný, komu nechutnají rozvařený brambory v křupavém obalu? Jak se máš? No, protože poslední 4 otázky byly o bramborách s mlíkem. Jak moc miluješ svoje barony? Moje barony, což jsou oddaní členi mého Discordu, samozřejmě miluju extrémně. Nicméně, ještě radši mám, když mi dáváte peníze. Můžete zvážit zakoupení členství už za pouhých 14,90. Ok, konec reklamní pauzy, pokračujeme dál. Máš radši Ironmana nebo Kapitána Ameriku? To je poměrně jednoduchý, radši mám Ironmana. Máš nějaké nápady na další souboje? Reálně nápadů na souboje mám extrémně moc, mám jich plný Discord, kde můžete hlasovat, pokud se připojíte, odkaz v popisku. A taky jich mám spoustu napsaných ve svých nápadech na scénáře, takže tady vám jednou hádám některý z těch nápadů na obrazovce. Která fáze MCU tě bavila, lomeno baví nejvíc? Mě osobně ty novější věci už tak neberou, s výjimkou Moon Knighta. Ten byl super. No, já musím říct, že to mám docela podobně, protože spoustu nových projektů od Marvelu vlastně už ani nesleduju, ale Moon Knight se mi líbil a líbil se mi Loki z těch seriálů. A co se týče filmů, tak tam byly dobří Eternals, ale ta čtvrtá fáze je celkově prostě hrozně slabá na to, kolik je tam projektů. A jinak, co se mi za fázi líbilo nejvíc, tak to je rozhodně fáze druhá, protože tam má nejvíc napakovaných filmů vůči filmům, který jsou prostě nic moc. Kdy máte nic moc Thora a pak jsou tam Avengers 2 a Ant-Man, který jsou dobrý filmy, ale pak jsou tam skvělý Iron Man 3, Kapitán Amerika 2 a Strážci galaxie, což jsou prostě boží filmy a tím pádem druhá fáze je asi moje nejoblíbenější. Na jaké následující filmy a seriály od MCU se těšíš a jaké by si chtěl vidět? No, vzhledem k tomu, jak moc mě MCU zklamávalo poslední dobou, tak já jsem to tak nějak vzdal, což znamená, že já se na ty filmy už netěším a nebude mi vadit, když je neuvidím, nicméně pokud uslyším, že je ten film dobrý, tak se na to rád podívám. Nicméně některý z těch projektů mě z trailerů pořád zajímají, takže bych asi řekl Secret Invasion a pak Strážci galaxie 3. Máš rád českou scénu? Jo, docela jo, ale momentálně spíš sleduju zahraničí. Jaký je tvůj nejoblíbenější Marvel film? Kapitán Amerika The Winter Soldier. Líbí se ti filmy, které vyšly nedávno od Marvelu? Většinou ne. Plánuješ natáčet něco nového? Plánuju natáčet spoustu kontentu z Hunter x Huntera, takže ještě jednou doporučuji podívat se na to video a doufám, že vás to navnadí do celého toho anime, takže držím palce. Jsi introvert nebo extrovert? No, já se dokážu chovat jako extrovert absolutně bez problému, ale ve výsledku mě interakce s lidma vyčerpávají, takže označil bych se za introverta. Kdyby si měl udělat hru, jaká by byla? Děj, postavy, grafika, žánr a tak dále. Na tuhle otázku asi nedokážu odpovědět, protože já jsem nikdy netoužil potom udělat hru, takže fakt nevím. Viděl jsi seriál Harley Quinn? Neviděl bohužel a nevím, jestli to mám úplně v plánu. A jaký je můj nejoblíbenější Marvel film? Kapitán Amerika 2, to už jsem říkal. Jaká MCU postava si prošla největší vývoj? Podle mýho pohledu Iron Man, i když s tím mám určitý problémy, ale pořád si myslím, že je to nejlíp zpracovaný vývoj postavy napříč MCU. Nejoblíbenější Star Wars hra kromě Fallen Order? To je trochu trapný, ale já jsem nehrál žádný Star Wars hry, takže za to se velice omlouvám. Na jaký MCU projekt se nejvíc těším, jsem říkal. Nejoblíbenější český film? To budou buď Pelíšky, anebo Knoflíkáři. Všiml jsi, že není číslo 4? Vel, všiml jsem si toho asi po 5 minutách, co jsem přemýšlel nad tím, co znamená číslo 4, než jsem přišel na to, že to znamená číslo otázky, takže o tom se bavit nebudeme. Názor na trilogie Pán prstenů a Hobbit. Pán prstenů boží, Hobbit nic moc. Nejoblíbenější film od Marvelu a DC. Marvel jsem říkal, DC buď Joker nebo Temnej rytíř. Nejoblíbenější díl Star Wars, říkal jsem Rogue One. Oblíbený kultovní film... Drive, Klub rváčů, Big Lebowski, Hodný, zlý a ošklivý, Pulp Fiction, je jich strašně moc kultovních filmů, který mám rád, takže nedokážu říct jeden. Názor na novou řadu Stranger Things. Já jsem s tím docela spokojený, jako jasně, bylo to trochu natažený, ale jinak za mě skvělý, já jsem rozhodně pro. Podle tebe nejlepší film.
To, co řeknu, nazvu spíš jako nejoblíbenější film, ale buď to bude Tři dny Kondora, anebo Joker. Jaký je tvůj nejoblíbenější DC film Joker? A na zbytek už jsem před chvilkou odpovídal. Jaký je tvůj nejméně oblíbený film MCU? Buď Thor Love and Thunder, nebo Ant-Man 2, možná Incredible Hulk, nebo ještě Captain Marvel, něco tady z těch tří. Tady dieta ze střižny. Jo, taky jste si všimli, že neumím počítat? Ach jo. Ale pokud bys připočítal i seriály, tak to She-Hulk bere naprosto s přehledem. Nejoblíbenější Marvel film mimo MCU. Pokud se to počítá, tak Wolverine ve filmu Logan. A nejoblíbenější MCU seriál, buď to bude Loki, anebo to bude Moon Knight, ale asi spíš ten Loki. A celkově od Marvelu ano, nejoblíbenějšího mám Punishera. Tvůj nejvíce oblíbený seriál nepočítaje anime, Mr. Robot. Mega boží seriál, miluju to. Yes. Co posloucháš? Reálně, jakou hudbu poslouchám, je mi absolutně jedno, já můžu poslouchat víceméně cokoliv. Máš rád sérii GTA? Nevím, jestli celou sérii, GTA 5 mám rád, hrál jsem to, teď už to nehraju, ale jo, mám to rád. Jaký film z roku 2022 se ti zatím líbil nejvíc? Rozhodně Everything Everywhere All at Once. Viděl jsi Netflix Daredevila? Jo, a miluju ho v podstatě stejně jako Punishera, jenom o trošičku míň. Hraješ nějaké hry? Ano. Jaká je tvoje nejoblíbenější PC hra? Probably Minecraft, protože jo, mám rád otevřený světy, je to tvořivý, dá se u toho dobře odpočívat, takže asi Minecraft, jo, zabijte mě. Jaké jsou tvoje nejoblíbenější filmové žánry? Já můžu říct, že já nemám svoje preferovaný filmový žánry, jediný, co vám můžu říct, je, že nemám rád muzikály, ale jinak se rád podívám víceméně na cokoliv, ale třeba komediím nikdy nedám 10 z 10, protože nejhodnotnější filmy jsou pro mě ty, který mi něco předají, takže tak. Měl by pavouk mít práva? Samozřejmě, že ne. Častěji vydávat Mark obleky? To je blbá otázka. Víc videí za týžden? Taky blbá. Bojoval bys raději s 10 průměrnými důchodci? Nebo 100 průměrnými 5letými dětmi? Žádné zbraně? Místnost velká jako půlka fotbalového hřiště? No a jelikož s váma v komentářích bojuju docela často, tak bych se rád osvěžil těma důchodcema. Trashman tu navrhuje, abych ukázal porod hříběte. A víte co? Až na tomhle videu bude 49 000 zhlídnutí a 4900 lajků, tak natočím porod hříběte. Ano, to bude. Doufám, že se to nikdy nestane. Který Avenger by dokázal strčit násadu kladiva Mjolniru do řiti? Black Widow. Dalo by se kopí Proxy Midnight použít jako anální kolík pro 3 lidi? Samozřejmě, holek v MCU jenom přibývá. Dokázal by si rozbít držku Steve'u Rogersovi bez jeho super séra? Samozřejmě, Steve je noob, já jsem nejnasvalenější člověk na planetě. Kree jsou modří, takže je velká šance, že v sobě mají moc kyslíku. Bojím se, že v nich bude moc oxidů a budou tuzí. Jak je mám připravit? Tvůj fotr je expert, tak se ho zeptej. Jo, říkal, že je máš hodit do popelnice, co je modrý, to prej nežer. Seriózní otázka. Ronanovo kladivo s kamenem Nekonečna dokázalo zničit alespoň povrch celé planety. Roketův hadronový urychlovač to kladivo zničil. Podle Newtonova zákonu akce a reakce by měl mít stejnou moc na to, aby to kladivo roztříštil. Takhle, Trashmane, přemýšlel jsi nad tím, že v tom kladivu je Power Stone a proto by to zničilo celou planetu? Ty bys to mohl dát třeba do propisky a tou propiskou klepnout o povrch planety a stejně bys to zničil. Takže, ne. Jak jsi došel na to, že chceš natáčet videa a stát se youtuberem? Pro mě nikdy úplně nešlo o to stát se youtuberem, protože já to označení úplně nemám rád. Prostě jsem týpek, který ho baví mluvit o filmech, seriálech a tak dál. A chci to tady s váma sdílet, protože jsou cool věci, o kterých se chci s lidma pobavit, ale nebavilo by mě jenom někam psát na Discord nebo na Reddit. Zkrátka, chci to sdílet nějakou verbální podobou a to mi umožňuje YouTube, takže proto na ní natáčím. Máš rád Jar Jara Binkse? Ne, je tak moc otravnej. Sbíráš něco? Nože a odběratele. Jaký sport je nejlepší? Já nevím, to si rozhodni sám, je to celkem jedno. Ahoj, sleduješ Better Call Saul či Breaking Bad? Popřípadě názor. Bohužel nesleduju ani jedno, nicméně Breaking Bad mám v plánu začít sledovat, protože mi ho doporučil Toren poté, co se dozvěděl, že mám rád Mistra Robota. Takže tak. Kdy bude pokec na Discordu? Už tam jsem s váma. Většinou sobotní pokeci bývají v sobotu, tuším. Jsi za svou komunitu, kterou jsi zatím vytvořil, rád? A nevím, jestli to vůbec musím říkat, ale samozřejmě, že jsem, protože spousta z vás sleduje moje videa. Píšete mi extrémně pozitivní komentáře a to je něco, co člověka neskutečně potěší a vždycky mi to dodá extrémně moc energie. A jsou mezi váma i tací, kteří jsou ochotní mě podporovat tím, že mi měsíčně přispívají. A je pro mě absolutně neuvěřitelný, že moje tvorba pro někoho může znamenat tolik. Takže
Díky moc. A tím se dostáváme k mým členům. Novým členem na první úrovni je Filmexík. Na druhé úrovni je novým členem Blesk Michálek. A máme tu dokonce dva nové členy čtvrté úrovně. Prvním z nich je Robin, děkuji moc. A dalším je Kuchtík.cz, který přešel z druhé úrovně. Neskutečně vám děkuji, extrémně si toho vážím. A na třetí úrovni jsou ještě Vidli Svoboda a Diator 05. A ještě jednou, všem vám moc děkuji.